Náš Superman lítá do oblak. Má nový tričko Supermana. Tak trénujeme let. Jinak jsme v dendrologické zahradě v Praze, v Průhonicích. A je tady nádherně. Tady je pirátská loď. A spoustu. Atrakcí. Kromě teda kytiček samozřejmě. Těch je tady taky spousta. Mně se líbí, jak mu vlaje ten plášť. Má nový tričko. Hned v obchodě si ho nechal a odmítl sundat. Ahoj domí. Ahoj, tady jsem. Za tebou krásně vlaje ten plášť, víš?